templáři, zednáři a další tajné řády se objevují v průběhu historie po celém světě. Některé z těchto tajných společností byly inkubátory pro skutečně radikální myšlení o demokracii, vědě, ekumenismu, náboženství, ba i ateismu. Ovládali skutečně moc? Nepodléhali žádné autoritě kromě papeže, nemuseli platit daně a mohli se volně pohybovat přes hranice. Nebo se snažili zničit ty, kteří u moci byli? Tato skupina byla velmi skutečná a její příběh je neuvěřitelný. Tajné společnosti ve čtvrtek a v pátek ve 21:45 na CS History.